co děje. Tak hledali jsme ve stromě, kde jsme je neviděli, ale slyšeli. Tak tady je mají normálně nachytaný a to je zde. Každý má svou klícku. Asi. Koncert. Aha. No. Cikády. Tady taky. Jo, ale to je ten totiž ten, to už je ten trh květinový hmyzí. Počkej, za chvíli tady budou i ty štěňata. Chce šít ven radši. Ančko, tak to, i to je zdejší kultura, no. Смотри, вот она, мне надо.